Tréninky na suchu. Tréninky na ledové ploše. Yoga, videomítinky. Hokejistky národního týmu mají na prvním kempu nové sezóny v Benešově hodně bohatý program. I díky němu se také seznamují se s Brusu novým realizačním týmem. Jsme na ledě dvakrát a máme dvakrát suchou přípravu, máme video, takže ten program je neuvěřitelně nabitý. A každá z těch hráček má možnost každého člověka z toho realizačního týmu velice dobře poznat. A myslím, že v té práci a pod tlakem, a když je člověk unavený, tak se lidi nejlíp poznávají. Takže to si myslím, že je takový ten nejlepší stmelování, nejlepší team building. Tomáš Pacina si za asistenta vybral Josefa Duška, který v minulosti trénoval například v pražské Spartě, Eisbärenu Berlín nebo v juniorské MHL. Sjížděl jsem Vltavu na lodi, večer telefon, vůbec jsem nevěděl, od koho jde, nebo odkud přišel ten telefon, a pan Tomáš mě oslovil, povídali jsme si asi hodinu. A během té hodiny jsme zjistili vlastně, že máme podobný nebo stejný náhled na hokej i na lidi a celkově na život. Takže tam asi začala spolupráce. Novou postavou v týmu je uznávaný kondiční trenér Filip Raptopoulos. Pod jeho vedením i ve vedru jsou cvičení zábavou. Já jsem rytíř z meče a snažím se jí zasáhnout. Výborně, dá mi prostor, ne, že přijdu a... Si to užívám maximálně. Já jsem se vrátil zpátky do svých sportovních let a jsem nadšený z toho, jak holky fungují. Já jsem měl nějaká očekávání, ale úplně drobná, a oni to předčili. To znamená, to, jak fungují, to, jak nasávají informace, to, jak jsou otevřené novým věcem, je pro mě úplně úžasný a těším se na každý další trénink s nimi. A není to kliše, že bych takhle jako se rozplýval po dvou dnech, protože věřím tomu, že přijdou nějaký úskalí, kdy prostě holky nebudou mít zrovna svůj den, kdy budou unavený, ale pořád je to o tom, že cítím, že když jim dám ty informace, proč vlastně tu věc dělají, tak jsou otevřený tomu a pochopí, proč by to měli dělat a proč je to může posouvat dál. A je úplně jedno, co děláme, jestli budujeme nějakou explozivitu, jestli pracujeme na mobilitě, jestli pracujeme na tom, že je učím se rozcvičovat, aby pochopili nějaký protokol, který je může potom posouvat dál. Jsem z toho nadšená a ty tréninky se nám hrozně líbí, protože za první nás dokáže dostat mimo komfortní zónu, řekne nám, proč to tak je, a víme, že nám to pomůže potom na tom ledě, a ještě u toho je sranda. Takže je to fakt ze všech soudků a hrozně se nám to líbí. Rozdíl mezi ženami a muži vidím v tom, že holky nejsou tak možná rozmazlené, protože si museli všechno vybojovat, protože hrajou s klukama do určitého věku, do dorostu, do juniorek, protože nemají takové podmínky. A nevím, netrénoval jsem všechny chlapy světa, netrénoval jsem všechny ženy světa, ale přijde mi, že je ta pokora, ta skromnost, je to první, co u nich cítím. Tomáš Pacina na prvním kempu hráčkám také představil své plány v zajímavé prezentaci. S týmem chce hrát ofenzivní hokej. Navázat na tu naší slavnou českou minulost. Tak, jak jsme hráli vždycky chytře, hráli jsme s pukem, neodhazovali jsme, nenahazovali jsme a hráli jsme hlavně pět hráčů dohromady, takže i když třeba individuálně jsme neměli tak dobrých hráčů jako Kanada nebo Rusko, tak jsme je mohli porazit tím, že jsme dobře přihrávali a že jsme chytře si tu hru prostě seřazovali tak, aby jsme byli mohli být úspěšní. A na to chceme navázat samozřejmě s moderníma prvkama hry. Ale když člověk dobře sleduje tu historii té hry, tak všechno se opakuje. A dneska v podstatě v NHL se hraje hra, kterou Tarasov už učil před, já nevím, 60 lety. A my podobně budeme se snažit hrát s pukem a budeme zapojovat všech pět hráček, šest hráček s brankařkou do té hry. A ty pozice se budou neustále prolínat. A takže po buli v podstatě nebude znát, jestli je to obránce nebo útočník nebo křídlo nebo centr. A takže takovou hru si představujeme a představujeme si to tak, aby každý, kdo přijde na stadion, věděl, že tam je český národní tým. Já bych chtěl, abyste přemýšleli o tom ofenzivním pásmu tak, jako když jsme ve středním pásmu nebo když jsme v obraném pásmu. To znamená, že tady máme beky. A teďka, kdyby to bylo v obraném pásmu, tak ty křídla by si najížděly takhle, najížděly by si takhle, nějak centr by si tady takhle najížděl. A to samý v podstatě je v tom ofenzivním pásmu. Já jsem ohromená, mně se ta změna líbí a je to cítit, všechny holky jsou pozitivní, těšili se sem. Myslím, že makáme v tom teple, že nás to neovlivňuje, takže si to užíváme a těšíme se na to, co je před námi. Oni jsou fakt super, já se cítím, že jsme fakt jakoby profesionální jako hokejisty
a myslím, že to je fakt krok dopředu pro nás, hlavně to na ženský hokej, tak já se těším na to. Samantha Kolovratová, která žije a pracuje v Americe, je jedna z velice zajímavých hráček v týmu. V nové sezóně by měla naskočit do nově se formované ženské NHL. Její mini profil vám na Hokejka TV nabídneme už brzy a přidáme i další. Kempy ženského národního týmu totiž budou pokračovat také v srpnu. Ani dokonalý trénink a příprava ale nenahradí zápasovou praxi a současná situace s koronavirem program ženské hokejové reprezentace komplikuje. Původně jsme měli hrát Eurohockey Tour v Rusku, to je bohužel pryč, do Ruska nepojedeme. Měli jsme záložní plán, že budeme hrát 3 přátelské utkání s Finskem. Čekáme do 11. srpna, jestli finská vláda trochu neustoupí a nedá nás do té zelené zóny, aby jsme tam mohli jet, protože tyhle ty 3 přátelské utkání s Finskem nám nic tady asi nenahradí, protože pak už bychom nehledali žádný zahraničí, ale udělali bychom ještě jeden kemp v České republice, pravděpodobně i se zápasama proti klukům. Budeme se snažit hrát co nejvíc zápasů třeba s klukama, a nebo s nějakýma zeměma, které třeba to opatření v tu chvíli nemají, ale určitě si nenecháváme tím brát energii, nebo nám to nic nekomplikuje. My v podstatě jenom na to reagujeme, co nejpozitivněji můžeme. Všichni pevně věříme, že v listopadu, v prosinci se bude hrát, bude se hrát s divákama, budou to vlastně plnohodnotný turnaj a všechno. Nedokážu si představit tu variantu, že by se hrálo pouze třeba jenom mistrovství světa s nějakým týdenním přípravným kempem, kdy všichni budeme na jednom místě v nějaký bublině uzavřený, kdy všichni budeme jakoby čistý a že by se hrálo mistrovství a bez diváků. No. Doufám, že to, co se stalo na konci té předcházející sezóny, že mistrovství světa vlastně napříč těma kategoriema byly zrušena, takže to se nestane, že hrát budeme a budeme hrát s divákama. Výsledkový a hlavní cíl ale zůstává jasný. Postup na olympijské hry. Podle trenéru i hráček český tým na to potenciál rozhodně má. To, že na to máme, věřím, že na to máme jako jeden společný tým. My se o tom bavíme už dlouho s holkama, že máme skvělý potenciál, že ho chce jenom využít, správně to poskládat a zlepšit některé věci. Takže zase hrozně se mi to líbí a věřím, že na to máme a že ta olympiáda dopadne.